kdo si hraje s ohněm, spálí se. Kdo si hraje se mnou, lituje toho, že si nehrál s ohněm. No a jiný mužský nebo ženský idol krásy je prý ten, co má plný pekář buchet. Životní cíle být úspěšná a šťastná. Tak to je Michaela Mrkvičková. No a bylo na čase. Teďko se nám tady projde Tomáš Nečas. Říkají mu žába. Jeho moto. Nikdy to nevzdávej, protože žába se z bažiny vždycky dostane. Když nevím teda, kde tohle moto jsem slyšel. Jinak je to obrovský milovník sportů. Má fotbal, lyže, tenis. No a jeho ženský idol krásy je Selena Gomez. No a co mu škola vzala nebo dala? Dala mi nové přátelé a zkušenosti poznat a naučit se nové věci. Vzal mu každodenní kontakt s rodinou a kamarády. To byl Tomáš Nečas. A nyní přichází Libor Němec. Ve třídě mu říkají jen Sánek, jeho moto. Život je jako milino, nikdy nevíš, kdy se posere. Že prý nejkrásnější je on sám, no a životní cíl udělat maturitu. Samozřejmě Libore, to tu všichni přejeme. To byl Libor Němec! Medicine in it.
životní cíle, dostudovat školu a dál se uvidí. Tak to je Jakub Sejfried. No a další krasavec, jinak Jakube, moc se omlouvám, ty jsi jediný mě upozorňoval, aby dneska za tvé jméno. Ano, byl to Jakub Sejfried a teďka přichází Patrik Schneider. Ve třetí mu říkají malý pát, moto, paš to víc. No a oblíbené jídlo a pití, 15 dekarů, co je zrát, 3 rohlíky a pivčo. Co mu škola vzala nebo dala, dal mi dostatek spánku a vzala mi klidný spánek. Ženský nebo mužský idol krásy, Milan Kunis. Životní cíle, udělat maturitu. Tak to je Patrik Schneider. A nyní přichází Vojtěch Svoboda! Přesnívka, stačí Vojto, díky, moto, wake up! Oblíbené jídlo a pití, samozřejmě od maminky. Co mu škola dala nebo vzala? Něco dala, něco vzala. Ženský nebo mužský do krásy, jsem spokojený sám se svým vlastním křikem. Životní cíle, cestovat a najít všechnu moudrost světa. Vzkaz návštěvníkům, bavte se a kupujte žetony! Vojtěch Svoboda! A nyní přichází tvrdý tvrďák, Lukáš Tvrdý! Říkají mu tvrdeli, jeho moto, násilím se nic nevyřeší, ale někdy to bez něj prostě nejde. Oblíbené jídlo a pití, to, které si udělají na intru, no a vaří tam úplně sami, samozřejmě pivčo, co mi škola dala nebo vzala, nejlepší kámoše a nekonečné dávky raplu, tak nevím, jestli si ten rapl dala nebo vzala. Nicméně, Mary Queen je ženský idol krásy, životní cíle, mít barák, dvě děti a spokojenou rodinu. No a vzkaz návštěvníkům, jestli pijte, namáčejte, tak to je Lukáš Tvrdý! Další človíček, skoro předposlední, který se nám projde po červeném kobylci, bude Jakub Zadina. Říkají mu Záďa, moto. Když nejde o život, jde o asi každý víte o co. Oblíbené jídlo a pití, pořádný řízek a plzeňské pivo. Co mi škola dala nebo vzala, dala mi spoustu kamarádů a přátel, vzala mi 5 let života. Na ženský nebo mužský idol krásy je Jennifer Lopez. No a vzkaz návštěvníků, už mě zveš? Tak to je Jakub Zadina! Na poslední, kdo se nám proběhne po tomhle tom červeném komerci, bude Lukáš Zajíc! Přírodě, moto, člověk se učí celý život a to hlavně z vlastních chyb. Oblíbené jídlo a pití, řízek s brambolovým salátem, pití Cuba Libre, co mu škola vzala nebo dala, vzala přátele a vzala hodně času. Ženský pro mužský idol krásy prý je Will Smith. Na životní cíle dostat se na vejšku, tak to je Lukáš Zajíc. Dámy a pánové, tak to je ošerpovaná celá Ed Sheeranka! Tak nyní ještě malinko prochotíme nositelky. Samozřejmě obrovské díky patří i paní matikářce, která si taktéž přebírá šerpu. Je zvláštní, že páni učitelé jsou ve školách strašně dlouho a stejně je problém, jak navlet šerpu, ale co vám budu povídat? Kolikrát si neumím zavázat ani kaničku, natož takhle složitě. Dámy a pánové,
Doufám, že se vám dobře sedí, že máte co jíst, že máte co pít. Třídní učitelka už je taktéž ošetrovaná, paní matikářka taktéž, pan ředitel. Jak bysme, no a teďkom bych chtěl tady nahoře přivítat Damiana a Lukáše, což jsou zástupci ze třídy. Předám jim mikrofon.